prčic! Kde to je? Mordoby? Hele, je hotová večeře, tak pojď. Nemám čas. Jakože máš tu fakt pořádný bordel. Asi bys potřeboval helfnout, co? Jestli si chceš nechat ujít dostaveníčko s mým oknem, až jim proletíš, tak běž raději zpátky. OK, hlavně klid. Prej bordel. No, ono konec konců má recht. Počkat, tamhle je. No tak. Už jenom kousek. A kruti brk. Říkáte ho vlastně? Čtyřiadvacátého. Ha, zase ty podělané Vánoce. Počkat, od jaké doby vlastně nemám rád Vánoce? Dejte to ze mě pryč! Tu máš! Fuj, Dykeso! To jsi ty, můj drahý a věrný příteli. Že, Jorky? Alespoň ty jsi mojí oporou, když to musím tak tvrdě pracovat. Oni to nevidí. Tu dřinu schovanou za těmi scénáři, které jsem ve svém životě napsal. Mindflix, Markraftwell, CD, to jsou jenom scénarističtí paraziti, kteří mě vysávají. No nic. Čas na práci. A kde jsme to vlastně přestali, Jorky? Jo, u toho zamilovaného páru. Trochu jim to přikořeníme. Co to je? Co to má znamenat? Ten hrozný zpěv. Tak slyšel Mordovi. Tohle ne. Tohle fakt ne. Tohle jim neprojde. Už jsme trpěli dost. Karta se nyní obrací. Ale co jim provedeme, Jurky? Naprosto jsem ti rozuměl, můj čtyřnohý příteli. Sám bych to lépe neřekl. Och ano. Použijeme scénář osudu. Fuj, Dykeso. Tohle už bylo v Indiana Jonesovi. Nuda!
tu sakra vchod? Proč jsem nešel tutma? No, to je fuk. Konečně ho použiju. Tak pánstvo, dáme si chvíli přestávku, než budeme pokračovat. Hele, obre, potřeba bych ještě... Majne, co to sakra děláš? Já nevím, prostě se to děje. Obre, co se to děje? Príjem. Obre, tak těž mám menší problém. Už i ty, Zity? Uf, ještě že nám dvěma si nic nestalo, co? Co to do prdele? Ha ha, fakt vtipný. Bugy, jakože Bugy nám, jo, chápu. Dobrý daddy joke. Oure? To snad ne! Co se to s vámi všemi stalo? Lidi? Co se to sakra děje? Proč vypadám jak Arnold? Hele, nechci nic říkat, ale taky vám začíná být takový hrozný vedro. Tak to nemám páru jak z tohohle pryč. A zelený mužík zatleskal. Teda... Co to plácám? Co? Co se to u všech záběrů děje? Proč mám na sobě tohle? Nemůžu dýchat! Nemůžu dýchat! Jarky, co to děláš, člověče? Kam jdeš? Pojď zpátky! No tak, teď není ideální čas na hraní. Hračka. Koukej mi to vrátit. Legráce, Kjorky. Nejvyšší čas mi to vrátit a zdrhnout. Asi nás tu nebudou úplně vítat. Ne! Co jsi to provedl?
Aha! Au! A sakra. Jorky, zdrhej! Počkej, neboj, nic se ti nestane. Tak, to je fakt Lidl dialog tohleto. Mějte se tu. Čus! Sakra. Kudy odsaď? Sakra práce. Fakt to už uklid nebo spal. Ta hromada měla dobrých 20 kilo. Divím se, že ještě žiješ. Asi jo, no. Říkal jsi, že je večeře? Jo, už pojď. Ještě moment.